Ale Screen Challenge je zpátky. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme druhý díl Half Screen Challenge a nejsem tady sám, jsem tu dneska s Trefem. Trefe, ahoj. Nazdar Divoši, nazdar Ogi. Nazdar Trefe, co si dneska teda zahrajeme, jsem už řekl, teď jsem se tě chtěl zeptat, bylo by to stupidní. Zahrajeme si teda Half Screen Challenge, což je challenge, ve který uvidíme čistě jenom půlku obrazovky, takže uvidíme jenom naši část pole při hraní. Já hraju znova na počítači, takže jsem si znova přilepil počítač jenom půlkou. Takhle jsem to tady přilepil úplně hrozně děsivě papírem. Co ty, Trefe, jak to vypadá u tebe? Já to mám hele překrytý složkou s vysvědčením, takže paráda. No, prostě. Myslím si, že jsme na tom oba velmi dobře. Vybereme si teda, teďka jsem si to udělal líp oproti minulýmu dílu, že se tady můžu trošku nadzvednout. Takže Trefe, dáme si zhruba 3-4, uvidíme kolik her. Hrál bych na 2-3 výhry. Dáme to na 3 výhry, co ty na to? Dáme to na tři výhry, výborně. A řekni strategii, nebo prostě řekni deck, se kterým bychom měli útočit proti sobě. Vymysli si, to je jedno. Hele, já myslím, že... Tak víš co, vezmeme nějaký random deck z toho, ne? Vezmeme nějaký random deck z topu, ať je sranda. Random deck z topu, který se mi bude líbit, jo? A nebudem to říkat, jo? Jasně, ať to je utajený trošku, ať jasně, až tam na mě něco tam jde o to překvápko, tak myslím si, že Tref to má sečtený. Jeho dny. Jo, tak počkej. Vybral jsem skvěle. Já ti rovnou pošlu friendly battle. 2 hours later. Tak jo, přátelé, konečně, trošku jsme tady bojovali, ale Tref to dokázal přijmout. Vidím na svoji půlku mostu zase jako v minulém díle, teď vám předvedu, co vidím já. Jak vidíte, tak vidím jenom svoje mosty a uvidíme, jak to s Trefem půjde. Snažím se to udělat docela zajímavý. Já vidím taky na půlku. No, ty už to tam začal sázet. No, samozřejmě, myslel, Trefe... že jenom povídáš a ty už to tam bereš, hochu. Musím trošku zrychlit. Wow, co se tady blíží? To vypadá na Goblin Gang, Trefe, něco jsem... Ježíš, já teďka se dívám, co jsem si to vzal za deck a vůbec se mi to nelíbí, počkej. Já jsem si vzal skvělej deck. Mimochodem vám... Letí, kam jsem to hodil? Výborně, správně! Ježiš, co to je za puš? Krucina, nestíhám. No tak právě si mi málem sundal towerku, no, tak mám ji někde v půlce. Oh shit, banditka, to není dobrý. Nebudeme si říkat hitpointy, jo, kolik máme na věžích, ať ještě vám dá. No, to brzy zjistíme, až půjdeš dolů. No, Trefe, jak to zvládáš? A sakra, teď to zvládám hodně špatně, protože jsi mě dostal tím, že šel viděl na druhou stranu. Viděl jsem otřes, takže to znamená, že Bedlerem asi dorazil. Jo, na správný kolejiště. Ku podivu se trefili té věže. Ne, Wizard ne, krucinál, ten mi tam vždycky tak nahituje. Blbec. Fireballku si taky trefil, ale jsme hitnul banditku, ty seš dobrý, no, teda v tomhle. No. Stav mých věží... Mě neříkej. Nebudu komentovat. No. Jenom čekám, co teďka... Oh shit, co na mě vybafne. Překvápko, Trefe, překvápko, uživej si překvápko. Ne. Já tam... Děláš si srandu. Ty jsi na mě vzal muškety, jo, tak jo, to se nedělá. Trefil jsem ten zep, kam jsem ho dal? To vůbec nevím, já jsem si tam byl takový zmatek na obou stranách, že jsem se vůbec nedíval, dobře, kam to letí. Tak jak to je teda s towerkama, já jsem ti jednu sundal, ty mě taky teďka. Trefe další překvápko, chytej. Ne. Jo. Zase jsem slyšel otřes a towerka dole, OK. Trefe, překvápko. Tak to jsem asi teďka dokvapil. Ne, můj Wizard! Ne! Jo, je to tam, vůbec jsem neviděl, já se musím podívat, jak to dopadlo, rychle pod paper. Hodím to tam, nevidím vůbec nic, muškety málem mrtví, každopádně je to free crown. No, já jsem ti tam moc paseky neudělal teda. Je to free crown, takže 1-0 pro mě, Trefe, jdeme zase do topu, vyberem nějaký zajímavý deck. Jo. Výborně, dobře, tak jo, tak se podíváme tady k někomu. Já tě chci překvapit tímhle, Trefe, takže já si dám tohle, i přesto, že ten deck není úplně počkej. Nejlepší do mojí situace, ale posílám ti friendly battle, zalepuju monitor už to přiletělo, druhá hra je tady. Tak. Výborně. Tak, Trefe. No, teď to rozjedu. Trefe, už si pro tebe jedu moje šanci, rozpálení, rozhavení, už tam letěj. Ty jich tam nemáš málo zrovna, ty to nějak rozjíždíš. Vidím let. Ale já slyším ty zvuky. Já je mám vyplý třeba, já je mám vyplý. Teď mi řekni, trefil jsem? Trefil z Minera, krásně. Výborně. Ne. Tak ty jsem udělal epickou chybu. Teď mi řekni, co jsem provedl. Teď zhodil fireball a trefil ses relativně. A co jsem trefil? To si děláš, koty, ty jedeš tři mušky, ty jsi hovado. Ježiši Krista. Jo, dal jsem věž. Jo, a ty mi něco říkaj o hovadu, hlavně, že tady vytáhneš Elite Barbary. Kamo. Tak je tady hovado, hochu.
To si to nemyslíš vážně, tak ty tři muškety mě dostali úplně stejně jako tebe předtím. Jak to vypadá s tvojí věží, Trefe? OK, no, řítí se... Žádnej oheň. Řítí se sem Knight? Teď chystám ďábelský plán. Já si myslím, že jsem připravený na ten tvůj ďábelský plán. Nejsi. Ne? Tak ukáž ten tvůj ďábelský plán. Oh shit. Jo, je to tam dole, věž, výborně. Ježiš, to je ten tvůj ďábelský plán, ty vole, ne! Já bych tam potřeboval vidět. Tři muškety jsou zpátky. Teď jsem tam viděl nějaký megafire. Úplně to šlo za ten most kousek. To byly fire spiritky, Trefe, to nebyla žádný velký spell, prostě jsem ti to tam, jsem ti rozbil kompletně celý push. Ty vole! Právě jsem si hodil fireballku na svoji towerku. Jo, věžka je dole a Tref se zastává do hry. Tak teď to rozjedu, teď jedu hochu mega push, teď tam všechno sázím. Ty krá**o, tak to jsi mě dostal. Jo, paráda. Dobře, ty muškety na ten half screen jsou hrozně strong totiž. Jsou, dobře. Takže upřímně, čekal jsem, že Trefa jsem docela podcenil, podcenil, čekal jsem, že bude hrát hůř. Takže Trefa, já ti gratuluju, je to 1-1, my pokračujeme dalším deckem někde v topu, který najdeme. S tím, že si tentokrát zakážeme tři muškety, co ty na to? No dobře, tak jo. Good luck, Trefe, teď se hraje na druhou výhru. No, jsem zvědavý, jak ti to půjde. Já počkám, co vyčaruješ. No, vyčaruju tohle, překvápko, Trefe. Takže mortár, jo? Takže mortár správně. Vidím nějaký gobliny, nevím, jestli to byl goblin gang. Jo, vidím spíry, takže to byl... O, co? I minioni? Jsem čekal minion hordu, tak už jsem začal křičet jak malá holka, no. Tak sorry. Láva, to si děláš Mega minion? Co si to krucinál dal dohromady za push teďka? Co jsi to udělal? Ty si... Já to nevidím. Ty si ani neuvědomuješ, jaký průser teďka u mě máš. Ty vole, já jsem myslel šípy. Na lávu, takže... Lightning si tam dáme. Trefil jsem aspoň tu věžku. Jo, trefil. Oho. Absolutně ne... Sakra. Absolutně nevím, jak seš tam na tom ty. Nemám rád mortár. Jo, to já taky, no. Co ty to tady máš za malinko elikový srat? Ty jsi tady měl i ty miniony, co to hraje za deck? To jsem ještě snad neviděl. Že nějaký stopu, takový. Ale jo, to se hraje tady ten Lavaloon. Fakt jo. Že tam je mega minion a malý minioni. Byla švanda, kdybych chtěl aktivoval King Towerku, co ty na to? Jo, to by byla sranda. Každopádně ještě furt přežívám se svojou věžou. Oj, ne. Tak, hochu. Paráda. Se mi nelíbí tohle úplně. Blbý je, víš co, mě trochu vadí tady u toho half screenu, že nevidím na čas a vůbec nevím, jo, jak dlouho přijde double elixir. Jasný. Tak tady už jsem tě dostal, to je dobrý. Mě mrzí, že tam fakt na nic nevidím, tyjo. Já taky ne. Trefe, co bys řekl tomuhle překvapku. Vidíš? Jo, teď už vidím, co zproved. Ne, Lavaloon, to si děláš. Ty jsi skončil, Trefe. Ježiši Kriste, dobře. Trefe, co říkáš tomuhle? Já čekám. Počkej. Jak to tam zvládáš, pověz mi. Špatně. Já v celku dobře, jestli to potěší, tato informace. Balon si dal úplně vedle, díky bohu. Úplně vedle si ho dal, úplně nejvíc špatně. Dobře no. Sakra. Ne, neskáč! Sakra, on skočil. Skočil? A ubral taky něco? No něco jo. No tak, to jsem posral. Musím se trefit. Jo! Já se na to můžu normálně. Kolik ti tam zbývalo? 200. Dobře, 2-1 pro Trefa. Ale toho Mega Knighta vždycky položil jako přesně na ten střed. To se mi nelíbí. Dobře, vybíráme další deck. Trefa jsem velmi podcenil. Tref člověk, který Knightovi říká knírač. Tref, který... Sakra, Trefe, ty jsi mě překvapil, já jsem nečekal, že budeš tak dobrý. Ah, sakra. To je náhoda. Ty máš puštěný ty zvuky, viď? No, ale já je vůbec nevnímám, abych ti řekl pravdu, ale klidně si je vypni. Dobře, tak si je vypni, hele, uvidíme, jak ty komu to teďka půjde. Trefe, třes se, můj pane. Teď okusíš jednu věc, takovou nebezpečnou. Jo, samozřejmě, muškety jsou až moc agresivní a už tady byly hodně, dvakrát, to je, dvakrát je hodně krát. Tak Trefe, já čekám. A jsem zvědavý, co předvedeš. Já mám za chvíli vybitou, dobře. Tref přibul třetí bitu, čtvrtou bitu, ty vedeš 2-1, že jo? Krucifix. Jo, teď mi stačí vyhrát a vyhrál jsem. No samozřejmě, Trefe, ale já dorovnám, co bych to byl za ogiho, kdybych nedorovnal. Fakt mi musí teď někdo volat, do prdele! Já, jestli mi to přerušilo to video, tak se poseru. Přestaňte mi telefonírovat a Trefe, ty okus svoji vlastní medicínu. Děláš si, hej, to neříkej, že jsi neviděl. Neviděl. Neviděl, Trefe, přísám bohu, že tady mám papír. Protože ty jsi tam hodil miniony, že jo? Já jsem tam hodil hordu a ty jsi to kompresivní těma šípama. Trefe, tomuhle se říká úplně nejvíc největší predikt. Tomu se říká nejvíc největší halus. Co to, Royal, ty, co děláš si ze mě? To je zoufalost, že jo?
To je zoufalost, ano. Já si myslím, tohle by si to jako normálně nedal, to mi nepovídej. Ne, to bych si tam fakt nedal. Ty vole, to je moc trefe na mě, tohle to je moc. Je, už jde. Bacha na šípy, a trefe, sakra. Bacha na šípy, už tam letí. Dělal jsem si srandu. Co tvoje minion horda trefe, jak je na tom? Jako zatím dobře, ale moje věžka je na tom hodně špatně. Trefe, už je to 2-0, soustřeď se trošku, teď si okousil vlastní medicínu, co na ní říkáš, chutná? No, myslím, že bychom si měli zakázat i ten laval. Rozhodující bitvu. No nic, já jsem háj. Výborně, 3-0, přesně 2-2. Tak jako předtím, trefe. Trefe, tady to takže má. Takže 2-2 to je, teď to bude rozhodující. Teď je to nejvíce rozhodující, takže teď si to musíme rozdat pořádně. Trefe, vymýšlím deck a vymýšlím nějaký úplně nejvíc bláznivý, aby jsme dali finálko. Takže, trefe, co kdyby jsme dali deck, se kterým běžně hrajeme? Dobře. Nebo dáme full legendy? Ne, full legendy ne, to nemám rád. Ale dáme, trefe, full legendu, pojď hezky na finálko. Já to taky moc nemám rád, protože se to strašně špatně hraje. Dobře, počkej, tak já tady mrknu dolů, ať tam vidím pod plachtu. Přelepím, a něco tam naházím. Hele, někdo ti poslal challenge, musíš vypnout tu svoji. Dobře, ten deck bude hodně zajímavý. Docela si věřím, abych řekl pravdu. Docela si věřím. Tak jsem zvědavý na tebe. Počkej, já to zase musím odlepit, zase tě musím poslat friendly battle, že? A nesmíme tam nic jiného než legendu, jo? Jo. Přátelé, máme tady poslední bitvu s trefem, je rozhodující, hrajeme full legendary deck a ještě jedno se omlouvám, vlastně poprvé se omlouvám. Vybila se mi webka, OK, vybil se mi telefon, hrám to hrozně amatérsky, já se omlouvám. Každopádně vy si užívejte ještě tadyhle ten záběry, doufám, že z toho i tak něco budete mít i přes nefungující webku a trefe, přeju ti hodně štěstí s tímhle s tím nejvíc šíleným deckem. Já tobě taky. Jsem strašně zvědavý, jak si s tím poradíš, trefe. Good luck. No, to jsem čekal. Jo, ty si tam dal Sparkyho. No jasně, že jo. A banditka z druhé strany, užívej si to, prosím tě. Ne. Tak to jsem hájí teďka. Jo? Vidím lock přiletět. Kdy bude towerka dolů? Až se Sparky nabije, on to nestihl naštěstí. Co tady běží? Teďka. Banditka, jo, ty potvoro. A bouchla si, mě se nějak otřáslo. Jo, bouchla si. Trefe, užívej. A řekni, jak jsem to hodil. Tak důležitý je, že neaktivuju King Towerku. No hele, Nightwitchka tam je, Miner tam je. Myslím si, že tady už by mohla jít towerka dolů, pokud to šikovně nezahraješ. Ne. Slyším nějaký nářeky tady. Žije. To si děláš švandu, ne? Srandu. Jsi tohle mohl ubránit. Trefe ty jeden. Ty jeden trefe. Trefil jsem něco tím logem, aspoň věžku. Jo, trefil jsi tam. Věžku si trefil, to bylo jediný, co strefil. Wow, ta princeska tady, tak to se mi nelíbí úplně. Trefe, ty mi řekni, jak se mi tam daří. Hele, on si skočil, že jo? Skočil, ale ne na věž. Ale teď si na ní skočí a je pověď. Už je tam, výborně, towerka dole. Já vůbec nevím, jestli můžu nebo nemůžu přihazovat tady, každopádně. Zkusme takto. Ten Grave nás hodil úplně přesně na fakt, jo? Věže. Úplně. Fakt vůbec nic nevidím, ale. Dobře. Hele, druhá věž dole. Trefe, snaž se. Lock na prázdno. A mám to odkrýt už? Už to můžu odkrýt. Free crown. Takže trefe, ty si to taky můžeš odkrýt. U mě jsi měl zhruba 1000 na každý věži. Takže... Musím říct, trefe, fakt jsem tě podcenil, byl jsi skvělý hráč, bylo to těsný. Děkuji, vysnažil jsem se, já jsem ze sebe vydal úplně maximum. Výborně, hráli jsme teda na 3 výhry, skončilo to 3-2, děkuji trefovi, že byl v dnešním videu, jeho kanál máte v popisku videa, omlouvám se ještě jednou za tu webku a my se s trefem už asi loučíme. Díky moc Oky za pozvání, mějte se pěkně a samozřejmě. Buďte divoši. Nezapomeňte nahodit like, buďte divoši, napište komentář, přihlašte odběr, pokud jste nový, mějte se krásně, těším se na vás zase další videa, mějte se krásně, už to říkám po druhý, ahoj.